Ahoj, jsme tady zase po roce, kdy přicházejí Vánoce a Secret Santa Commando jde opět nadělovat nějaké dárečky. My dneska navštívíme Nikol Moravcovou, Nikol Švantnerovou, Adama Macha a Milana Perut, Marianu Prachařovou a Anišku Šulcovou. Takže se dívejte, ať vidíte, jaký jsou jejich reakce. Čau, tak právě jedeme za Nikol Moravcovou, tak snad jí zastihneme doma. Tak máme tady Nikol a já bych se tě ráda zeptala, jak se chystáš na Vánoce. Ty jo, tak teď zrovna probíhá takový vánoční úklid, docela si myslím, že úplně pozdě, ale zrovna jsem teď dělala takový hezký to věneček. Teď jdeme připadnout Milana Peroutku, který se chystá do školy. Takže... Já vím, že jsi připravil takový vánoční překvapení pro fanoušky svý, tak jestli nám můžeš prozradit. Vánoční překvapení se právě barví a je to videoklip, který už jsem měl dlouho tu písničku v šuplíku a teď po 3 letech konečně jsme udělali videoklip. Je ryze vánoční, hraje tam spousta kamarádů a já se na to strašně těším. Takže právě tady za námi stojí Nikol Švantnerová, dokonce i s Chelseankou se svým pejskem, takže jdeme přepadnout. Tak holky, jak se chystáte na Vánoce? My, povídej, co povíš? My tak jako, už tak jako v plném proudu, já už mám asi tak měsíc stromeček ozdobený, a dárky nakoupený a teď už jako jsem přestala i pracovat, abych se jako užila Vánoce. Protože já jsem se tak jako 2 roky neužila ty Vánoce, no, takže tohle to se těším fakt jak malý dítě. Teď se máme sejít s Adamem Machem, který vůbec neví, co ho čeká a trošku se toho bojí. Tak před Vánocema plánuju hlavně to, se užívat, ale zároveň chci taky přispívat na YouTube zajímavýma videama ohledně Vánoc, protože si myslím, že je strašně hezký to jako šířit, tu vánoční náladu, takže mám připravenou nějakou sketch na Vánoce a takovýhle zajímavější videa, ale uvidíme, jak to nakonec dopadne, protože hlavně ten relax je důležitý, si myslím. Tak, tamhle vidíme Marianu Prachařovou, jak se vybírá vánoční stromeček, tak pojďte jdeme za ní. Krásný Vánoce a hodně dárků vám přeju. A hlavně to štěstí a klid. A jako poslední máme Aničku Šulcovou, tak jdeme za ní. Tak Anička, bych se tě ráda zeptala, jestli máš připravený ještě nějaký předvánoční video na svůj kanál? Mám, ještě budou asi 3 minimálně, možná 4, potom bude silvestrovský, ale určitě ještě 3 videa budou vánoční, takže se hrozně těším. A první video už za chvilinku. Ty si můžeš zasoutěžit o tuto vánoční nadílku. Stačí, když do komentářů pod video napíšeš tvoje nejtajnější vánoční přání a my to nejlepší vybereme.